Umělé osvícení, jak se říká. A i tu jsou. Ale to nevyfotíme všechny. Nebo jak je vyfotíme? Tak je placky? Musím tu. Právě teď jsme na naší poslední zastávce dnešní prohlídky. A to je tady tato mramorová síň. Říká se jí sice mramorová, ale žádný mramor by se zde nenašli. Pojmenování vzniklo podle toho, že bílé povlaky kalcitu a aragonitu a tmavý vápecký synák ten mramor pouze trošku připomínají. Pojď se, Marčo, to máme i toho. Mramorová síť, týká popadá, když vám dokazují tyto mohutné pálvany vedle podmínky. A letních měsících bývá také využívána pro různé kulturní akce. Například umělecké výstavy nebo galerie. A v minulosti už také probíhaly koncerty, protože je to celkem dobrá akustika. V současné době se zde tady nachází výstava uměleckého skla, o tom, že je Stradla, s názvem Světlo. Teď si tady můžete pro jednou.